potřebuje klid i plavce. A jedou! Jedou, Mary! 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 Jedem! Mary! Jedem! Jedem! Jo, jo, jo! Makej! Ve startovní dráze číslo 5 a 1 jde o setiny vteřin. Nevíme, kdo bude první a druhý. Nevíme, musíme to zjistit. A stejně tak bude souboj i o 3. a 4. místo. Jedej! Nikdo neví, že